tohle se nejde vyznat, prostě já potřebuji zpátky. Já potřebuji zpátky počítač prostě. Když se... Dále. Tady prostě nemá chvíli tvojit. Dobrý den, pane předsedo. No, dobrý den. Pane rozhodčí. Co pro tebe můžu udělat? Co pro mě můžete udělat? Vyskytla se tady taková situace. Ano, vyskytla. Riker má můj notebook a je to úplně víš kde. Ano, rozumím. Ale tady jde o situaci ohledně hardcore titul, který jste zamrazil. Zase titul, prostě zase ha... Co se vám sakra v té palici šerdě? Nějaká slovenská rozhorčí, sympaťák Vadímek a další idioti budou psát na těch Twitterech, Facebookách, furt dokola jenom, co je s hardcore. Vy jste to sakra nikdo nepochopil, co je s tím hardcore. Viking ho nechal v Polsku u těch idiotů z PPV, který pak měli přijet na 10 let, obávat Johnny Blake, bych se z něj vyblil sám. Jo, tak Johnny Blake měl to, nějaký policajti ho tam chytili, volal jsem na konzulát a žádný policajti tam nebyli, byl to fake, Viking je idiot a nechal se tím ovlivnit. Takže co vlastně chceš řešit s tím hardcorem? Mám tady hodně práce. Vidím, ale já bych chtěl ohledně těchto všech otázek, co dostali, natočit VCV Silent s vámi, předsedo, abyste všechno objasnil. Lidi se ptají toho, plný internet, sám to vidím. Jo. Lidi chtějí odpovědi. Jo. Víš, jak dopadl ten minulej sideline? Fanoušek měl rozbitou flašku o palici. Mm-hmm. A co jsi udělal ty? Dal vám DDTčko. No, to je dobrý, veď. Potěšila tě ta tvoje výhra, že jo? Samozřejmě. Mě taky, no. Ale víš, že jsi vyhrál podvodem. Kvůli zbojníkovi Rikerovi. Tomu říkáš velký vítězství. Jednou z tebe má být wrestler tím, že porazíš předsedu kvůli Rikerovi, jo, tak to je dobrý, jo. Takhle začínají kariéry, dámy a pánové. To je perfektní, opravdu. A jinde zase končej. Jo, oni skončej, no. Skončej tomu tvýmu kamarádovi Rikerovi a dalším královi slova a podobným, který budou psát ty nesmysly na těch vašich Facebooka. To je to, co vy mladí jenom děláte. Facebookčky, hry a... No já nevím, ale koukám, že taky občas si zahrajete nějakou tu hru, pane předsedo. Jiný hry, který tady hraješ, seš ty. Chtěl ses mi vysmát? Tak trochu. Žádný sideline nebude. Já tam mluvit nebudu, pozvi si jiný idioty. Víš co, stejně to jednou těm lidem budeš muset dlužit. Pravdu ohledně hardcore titulu, pravdu ohledně kolem všeho. Jo, ty z vaše pravdy. Když najdu Rikera, tak s ním skoncuju pak s tebou. Vypadni z té kanceláře. Na skladu. A když uvidíš to hovado, zbojnický, tak mu vyřiď, ať přijde urychleně. Na skladu, sečero. Banda idiot! Čau. Čau. Co je? Jaký zkreslej? Mám pořád v hlavě toho démona. Hele, to. Ty jsi Skyten, jo? Skyten. Začal jsi, dobrý. Přišel na tebe démon, to bych vůbec neřešil, jo? Koukej dopředu, soustřed se na další show. Poraz Skull Evila. Skull Evil? Když... V Rumble jsem konečně... Měl šanci. Konečně jsem eliminoval jsem ho. Měl jsem pocit, že můžu něco dokázat. Hele, s démonem si vůbec nehlám hlavu, jo? Jediný člověk, co za tohle to může, je podle mě RJ Kouza. Já jsem vyhrál Rumble a musím potvrzovat. Proti Blahisovi. Jako nechápu, když vyhrál Rumble on, šel se rovnou zápasit. Já teď musím něco potvrdit a vůbec nechápu proč. On mi chce moji šanci vzít. A to samý udělal démon. Vzal tvoji šanci, dobrý, zmizel, soustřed se dál. Hoď to za hlavu. Budu muset, ale prostě... Mám furt v hlavě, jak mě nechal na té stage a... Ne, musím se přesto dostat, já vím, ale... Soustřed se na další show, porazka Lívla a pak zjistíme, kdo to udělal. Ale fakt říkám, jediný člověk, co v tomhle má prsty, je RJ Kona. Nikdo jiný. Co na tom asi bude. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Ach jo. Takový zlato to bylo.
takový titul, lepší než VCL titul, pro mě určitě, srdcovka. A oni furt budou psát na Facebookách, Twitterech, ještě sem přijde von a bude chtít vysvětlení sidelineu. Rozhočí. To... Hárek, příček. Rajkere, ten titul! Je. Jo, ne, je, pardon, já se omlouvám. Dobře. Jo, omlouvám, jo, já vám zavolám, jo, já mu tady vystal jistý situace a... Dobře, naschledanou. Fak už nemůžu. Já musím jít na zvuk prostě. Kam s tím upřít zase nějaký Riker? Víš co? Je to zmražený? Tak je to zmražený. Tady to žádný z těch kreténů nenajde. A já musím ven na vzduch. Titul. Kam pak ho mohl odtitulit? To bude na Mělníku nebo ve Všetatech. A nebo podle toho, jak je chytují předseda. Obvio. Nevidá, já mu dám zmrazit. Já mám pro ně překvapení. Look at this. Why are you so moody, mate? You're the only member of VCV to pin me during that tournament. But guess what? You didn't win. I won. Ooh, free sticker book for the World Cup. Let's have a look. Page 3. I'll read the news for you. Azani isn't champion. See that? It says, Lord Ian, champion of VCV, puts Czech Republic on the map. Without me, you'd still be Czechoslovakia, mate. Or even under Russia, sucking her dick still, but never mind. Look at this one. Yeah, that's you losing again. That's you. And... You losing again. You ain't no maestro. Exactly. Yeah. Yeah. Take your time. Oh yeah, I can see that. Joke of a fucking champion. Srandičky, to je jediný, co je, ten tvůj vole debilní vole. Co to je? Co to je? Víš, co tohle co znamená? Není to o tom, kdo je champion. Víš, nemá to cenu, to je hovno, vole. The fuck? The fuck is your problem? You know what? Fucking debil. Piece of shit, where's my fucking phone? Hey Siri, call Calder. Yeah, call. Nah, shut the fuck up, I don't care if you've got time. Yeah, listen. Nah, don't start that fucking check shit with me. I need a match at Old School Wrestling. No, I don't care if you've got plans for me. I want that fucking fat piece of fucking Teletubby shit as any. No, I don't care if you've got fucking plans for it. Make it fucking happen, just fucking book it. Well, you know what? If you ain't gonna book it, I ain't gonna show up. How about that? Just make it fucking happen. Vydechal venku, protože tohle to je... Fakt nemůžu, ať už zavolá ten Riker, a je po všem. Nic. Já nevím. Co? Ahoj, předsedo. Co to? Co tady děláš, sakra? Ty zmrazil, já rozmrazil. Já jsem Vikinga suspendoval! Já ne, Viking. A co seš jako? Já, chorvatské slunce, Dragan. Tohle není možný, tohle je zlej sem, zbuď se, dělej, on tam není, není tam. Já jsem tady pořád,
A budu tady pořád. Proč mi to děláte? A pořád do konce tvých dní. Proč mi to děláte? Já můžu být reinkarnace dobra, chorvatské slunce. Ale můžu i trestat. Vikinga si zakázal, něco hroznýho si probudil. Já jsem reinkarnace samotného ďábla. Satan nenosí rohy a vidle, ale kytičkovaný trenýrky. A to se stane tvojí zhoubou. Budu tady pořád, tak dlouho, dokud tě nezničí. Protože když seš moc blízko slunce, tak se spálíš. Pro mě sami, jak stej dragán zůstane. Vikinga tady nechci vidět. A ten titul mi dej! Dej mi ten titul. A nezakrývej si s... Dej mi titul. Dej mi ten titul. Dej mi ten titul. Hlupsík, on spadl. Dej mi... Já ti ho podám. Ten titul je zmražený. Já jsem ti to... Já jsem ho rozehřál. Je horký jako chorvatské slunce. Nemám na to. Už tě tady nechce vidět, až přijdu. A víš co? Za tohle na VCV Odsku 5. listopadu máš zápas teda jako dragán versus ten idiot 7 muset. Já jsem na vás vydal, co předvedete. Dragán je zpátky v akci. Titul rozmražen. Všechno má dobrý konec. Chorvatské slunce bude znovu zasahovat. Ne. Yeah. Ne! Party! Na BCV Over the Top jsem zvítězil. Zůstal jsem poslední v ringu. Všechny jsem vyhodil. A měl jsem dostat svůj zápas. Svůj vysněný zápas. Hlavní tahák na Mega Show. Jenže je tu jeden člověk, který mi ho pořád chce vzít. A to je RJ Kolda. Hází mi do cesty pořád další překážky. 5.11. na VCV Wrestling Old School mám mít zápas. Já versus Blahis. Mě to nezastaví. Překonám tu překážku a pak budu mít už konečně volnou cestu na Mega Show. Na hlavní tahávce. Co tu děláš? Co tady děláš ty? Říkám to, co se stalo. Říkáš to, co se stalo. Říkáš to, co se nestane. Říkám to, co se stane. Nestane. Nepřekonáš další překážku. Zase jsme u toho. Zase seš tady. Seš takhle blízko. Majde dávno mi Patriot. On je zase takhle blízko. Téměř na velikost Musedova penisu. Takhle blízko. A zase to neuděláš. Zase to nezvládneš. Víš proč? Oni. RJ Kolda. Blahis a takhle. Oni to mají pojištění, oni to mají tady, oni mají v Makovici, na rozdíl od tebe. Oni totiž vědějí, jak ten zápas dopadl. To není, jestli to Patriot dokáže. My víme, že to Patriot dokáže. To je připravený, to už je ready. Už napiš, vem mobil, napiš mámě, mámo, čárka, nejdu na Mega Show, čárka, protože mě Blahis porazí, čárka, pan předseda, jo, skulíhle předseda mě totiž nafixoval, že prohraju. A jedno, jestli to bude, že ty mu dáš ten svůj nějaký zakončovací chvat a on bude mít novou pod provazem, pak to pan předseda pustí z replaye, on měl novou pod provazem, nevyhrál si, sorry, vyhraje, Blahis, no, že to ne. Nebo jestli tam zasáhne pan předseda, jestli tam zasáhne Rikers, bojník, je to úplně jedno. Result bude stejný. Blahis, Dev, Patriot. Bude to. Ledaže si to pojistíš ty. Kam až jsi schopen zajít, aby si to konečně dotáhl do konce? Kam až jsi schopen zajít? Aby to konečně dotáhl do konce? Na Over the Top jsem to dotáhl do konce. Mm-hmm. A nepotřeba jsem si nic pojišťovat. Takže ať tam přijde kdokoliv, jak si říkal RJ Kolda, pan předseda, anebo třeba Rikers bojník, všichni z toho ringu poletějí. Pak Blahis se odpočítám, nebo mi to odklepe, je mi to úplně jedno. Ale na Mega Show je main event můj. Co když ne? Já si myslím, Mega Show. Zex 6. Prožiškováky. Ty versus Aaron. Bylo to tvoje. Už to měl v tašce, v kabeli, jak říkají na Morávě. Už to měl v kabeli. Derek. Zasáhnul. Ty se spodíval někam vedle. Plesk ho. Konečná. Odešel z VCV.
Kde je ta tvoje pomsta? Rok si mu to sliboval jako kreten. Snažil se tady jako idiot. Makal si na sobě. Víc než jiný lidi na tomhle rostru. A on odešel z VCV a přechcel tě. Víš, proč odešel? Protože viděl mýho ducha a moje odhodlání. To už je a jedno. A už neměl kolo se na to postavit. No, dobře. Bylo to 1-1. Jo, fajn. Bylo to 1-1. Ale vyhrál on. Protože on, jak jsi ty říkal v jednom nepovedeném záběru, on tě posral. Ty jsi mu to nevrátil. Ne. Já jsem mu to vrátil tím, že já jsem tady a on se někde plahočí a neví ani kde. Co nikdo? Prej i auto musel prodat. To nikoho nezajímá. Šakal lídra brze to samý. Porazil tě, nazdar. Nevrátil jsi mu to. To je jedno, že tady ale taky potom utek. Utek jak moklej pes. To je jedno. Historie si pamatuje to, že Patriot ve všech zkouškách, ve kterých měl obstát, neobstál. Neobstál, sice a teď tady jsou nový zkoušky a v nich obstojím a takhle budu kráčet nahoru a historie by pomalu zapomínat. Ty, co tady dřív byli. Teď jsme tady my, já. Ty tady jde nahoru, ne oni. Kdo si je pamatuje, když tam sedí v hlediště jak pecky a něco pořvávají a nevidí sami co. No jak myslíš, Patriot? Každopádně... Buď připravený na eventualitu, že ať už Blahis nebo někdo jiný budou chtít podvádět. Buď na to připravený a buď o krok napřed. Jinak na tu mega show jde Blahis. Zatím je to 4-1 pro něj. Myslím o to. Byla by škoda zakončit tady ten tvůj úžasný proces transformace přes léto, od té doby, co jsme se spolu utkali, jak si začal všechno vyhrávat, tak byla by škoda, kdyby to, že si mě eliminoval v Ramblu, přišlo vniveč kvůli nějakému, nebo na úkor nějakého skurvence Blahise. Tohle, to bys mě nasral. Víc než nějakým Patriot bráchom. Myslí na to, snaž se. A ti přijde kdokoliv. Kdokoliv se mi postaví, srazím ho na kolena. Doufám, že už tady nikdo není. Už se bude klid, už nikdo nepřijde dneska. Už toho mám plný zuby. Nikomu nic vysvětlovat nebudu. Tracker nevolá, no Bůh není. Chodí sem samý idioti. Já už nevím. Nevím, co mám dělat. Ano. Jo. Takže Rekre, kde teda? Konečně voláš, to byla doba. To jsi byl co na rodinném obědě, nebo co jsi dělal? Jo, tam budeš, jo. Tam? Dobře, budu tam za 5 minut. Vrátíš to. Vrátíš to, jinak jsi... Zabij si. A jdeme na to. Všechno se vrátí. Všechno! Tady jseš! No, dej mi můj notebook, dělej! Pomalu. Dej mi můj notebook! Pomalu, sklidni ho. Za to zaplatíš, bej vyhozený! Vidíte, jak je agresivní na mě? Tohle je můj majetek! To neuděláš, pokud to uděláš, seš mrtvej! Jo. Nedělej to! Araš, a budeme mít svůj zápas? Nebudeme mít žádný zápas. No, tak... Já s tebou zápasy nepůjdu. Tak nemáš notebook, dej mi no, tak se můžeš teda sloučit. Nedělej to. Notebookem! Ne! Nedělej to. Ne. Neníč ten notebook. Jak moc chceš ten notebook? Je tam důležitá práce. No, to jsem viděl. Zvíčíš sám sebe. Zvíčíš Ezenio. Sebastiana všechny. Nedělej to. je to jednoduchý. Ty víš, co chci, Koldo. Aha. Aha. Dej mi to, co chci a dostaneš notebook. Ne, zápas mít nemůžeš. No tak... Nedělej to, neníč ten notebook. Vrať mi ho a bude to všechno dobrý. Nevyhodím tě, dám ti titulový zápas, co chceš, dej mi notebook. Úplně cokoliv. Jo. Ale ty víš, co chci, Koldo. Zápas s tebou.
Dobře, ty bastarde! No. Na VCV Old School oficiálně oznamuji RJ Koda versus Riker! Oznámil jsem zápas. Moje slovo platí, tak mi dej notebook. Oficiálně 5.11. Tam dostaneš jako pes. Tak jo. Takže si podáme ruku? Anebo... Nepodáme, dej mi notebook. Takže fakt tu ruku, jo? Dobře. No vidíš. Fuj, spocený tebe. Dej mi notebook. V klidu, ne. Zápas máš? Co chceš víc? No. Nech tu, sakra. Dej mi ten notebook. Čelej. Dej mi notebook. Už to ukonči. Nemám na to náladu dneska na dragany. Tebe a podobný idioty. Máš zápas, tak mi dej notebook. Máš ten... Už to nedělej, nemám na to už nervy. Dej mi ten notebook. Nesmí se mu nic stát. Vem si to. 5.11. v Wrestling Old School. 5.11. Já. Jsi mrtvej! No, zase tak těžký to nebylo, ne?